Milí divadelní přátelé, je tu středa, to znamená další díl Antré, které pro vás připravuje Volné sdružení východočeských divadelníků ve spolupráci s Centrem uměleckých aktivit Hradec Králové, odsud z Galerie Václava Havla, které děkujeme za azyl. Dneska máme v pozadí malbu Ireny Gottwaldové, pop art, to je moje oblíbené téma a možná, že se k němu dostaneme i dneska v diskuzi, v rozhovoru s naším dnešním hostem, kterým je herec, dramaturg. Nevážně jsem se to tak napsal, jsem to jako dokonce si na webu jako uveden jako dramaturg. Takže dramaturg, pedagog a největší milovník divadla, kterého vůbec znám, Martin Markoš. Ahoj, Martine. Ahoj. Ahoj, ahoj. Už máš nakoupené vánoční dárky, prosím. Ano. Ano. A já teda doufám, že nikdo z těch, které budeš obdrovávat, neuvidí tento díl, což je dost nepravděpodobné. Nicméně prozradíš, co jsi nakupoval? Hlavně knížky. To jsem nečekal. Vážně žádný permice, žádný lístky do divadla? Ani ne. To jsem ale teď opravdu překvapil. Většina lidí, co znám, si takové věci obstarává sama. Aha, no dobře. Martin je člověk, který minimálně tady v Hradci Králové v Pittsburghově divadle viděl, nevím jestli úplně každou inscenaci, ale většinu inscenací několikrát. Víš takhle z hlavy, kolikrát si nejvíc viděl jednu věc? Já mám pocit, že třeba Figarku nebo Richarda III. Jsem viděl třeba 15krát. 15krát. No tak to my většinou jako amatérští ochotníci tolikrát ani jak si 15krát tu věc nezahrajeme, že? Máš pravdu. Kde se to vzalo, prosím tě, u tebe, to puzení chodit na divadlo, respektive dělat divadlo, ale začíná u toho chodit na divadlo. Kde se vzala láska k divadlu? Jako ta divácká. Ta divácká, teďka myslím. No, tak pocházím z Děčína, kde teda vlastní soubor není. A tak jsem vlastně toho chtěl využít tady v Hradci, když jsem začal studovat na vysoké škole, že tady ten soubor je a nabízí vlastně i různý, nebo tenkrát nabízel různý slevový kupony a tak, takže jsem toho využíval při studiu a zůstalo mi to vlastně asi doteď. Hmm. Tím teda myslíme umělecký soubor, profesionální v divadle. To znamená, předtím si, jako byste nejezdil na divadlo, nebo jako v Děčíně není vůbec divadlo? Ale je tam divadlo, kde ale jsou hostující soubory. A my jsme tam chodili se školou a se školou jsme měli ještě program mladého diváka, že jsme třeba jezdili autobusem do Prahy a na nějaký zajímavý inscenace, což vlastně zařizovala naše češtinářka a ta nás takhle dostala k jakoby tomu diváckému nadšení nebo tak. A pamatuješ si svůj jako iniciační zážitek? Ten byl až v Hradci nebo už teda jako v Děčíně? Nebo už v Děčíně? Ne, jeden z iniciačních zážitků bylo, když jsem šel zcela nevěda na codu na akvabely od Drábka. A v Děčíně? Tady. Tady už. Ale byla to jedna z těch prvních věcí, co já jsem tady viděl a myslím, že jedno z posledních představení té hry tady, které bylo jako naživo. Jinak já jsem to potom viděl ještě několikrát ze záznamu, ale naživo jsem to viděl jenom jednou a bylo to dost zvláštní, nebo jako neviděl jsem asi nic podobného do té doby. Takže mi stále směřuješ k tomu, že vlastně jako ta láska v tom slova smyslu jako propukla až v Hradci na vysoké škole. Více ano. A méně ano. Ne, tak říkám, byl tady ten češtinářský program vlastně u nás na škole, no. A ale nic z toho tě neoslovilo natolik, jako že by si řekl, budu chodit do divadla pravidelně. Úplně ne, no. Vidíš to. Třeba pro mě to tak jako bylo. Já jsem fakt jako na základce v 5. třídě, já to vím úplně jako přesně i kdy a dokonce jako na čem jsem byl, kdy to jako ve mně jako takhle jako zabublalo, že jsem říkal to jako takhle už jinak bez toho to nejde.
Dobře, tak jsme v Hradci Králové. Klitzperovo divadlo, když říkáme Aquabely, tak ještě teda v éře Vladimíra Morávka, nebo i když říká, že to byla možná poslední, jako poslední uvedení, možná derniéra, tak už možná to bylo po Morávkovi, nebo ještě tehdy byl tady Vladimír Morávek? Já si nejsem jistý, ale myslím, že tady byl. Že tady ještě byl. Čili v éře Vladimíra Morávka, a když se teda pokusím zobecnit, moc zdravím Vladimíra, doufám, že se ho nějak jako nedotknu, když zobecním to, jak se vyvíjelo Hradecké divadlo, ale vlastně i divadlo obecně, si myslím, jako u nás, jak to profesionální, tak to amatérské, tak ono zažívá v těch dekádách jakési posuny. Vladimír Morávek byl bez pochyby velkým symbolem 90. let, přelomu milénia. Jeho intelektuální, teda když tak mě opravuju, kdyby se mnou nesouhlasil, jo? Nebo jako můžeme polemizovat, jeho intelektuální hry oslovily celou republiku, aby byly záhy v Klitzperově divadle vystřídány Davidem Drábkem, teda byla tam samozřejmě asi dvouletá nebo třiletá pauza, než nastoupil David Drábek, jakožto vlastně úplně nový a do jisté míry neznámý režisér, protože on do té doby fungoval pouze v Olomouci. A přišel vlastně s úplně jako novou dramaturgií, novým vůbec vkusem pro diváka. Jak jsi prožíval tady tu přeměnu? I když chápu, že teda jako David je samozřejmě autorem Aquabel, takže tam to propojení asi jako zafungovalo a rezonovalo, chápu. Určitě, no. Tak přijde mi, že oboje to má něco do sebe, i když trošku jiným způsobem. Ale přijde mi, že já jsem víc potom zažil až tu éru Davida Drábka, takže všechny ty jeho věci... No tak zmínil jsi dvě, které jsi dělal nejčastěji, to jsou obě dvě Drábkovy, takže... Ale tak i Ještěři, že jo, ty byly pro mě takový jako kultovní a Jedlíce čokolády a všechny ty věci jsem miloval, byla tady ta aféra kolem koule, že jo, takže to všechno se tak jako propojilo i když jako Morávka znám taky, tak mám pocit, že prostě ho neznám tak dobře, jakože to už opravdu končilo, ta jeho éra, když já jsem víc začal tady chodit do divadla. A když to zobecníme, protože my jsme se potkali, už to teda je taky nějaký měsíc zpátky, dokonce možná i nějaký 10 let zpátky. Ne, tak nemyslel, když my dva jsme se potkali, ale potkali jsme se třeba v Praze, tak ty jezdíš za divadlem, nejenom, že bys čerpal jako z Hradce Králové a Klitzperáku, čili vybíráš si i v republice jako podobný typ představení, podobný typ dramaturgie? Jako je Drábek, no. Tak někdy, ale spíš tak obecně, co je třeba dobře hodnocené, nebo jako, že už tam hrajou lidi, o kterých člověk ví, nebo že to režírují lidé, o kterých člověk ví, a na základě toho spíš. No. Když bych se tě zeptal, a chápu, že to je velmi komplikovaná otázka, dokázal bys nějakým způsobem popsat současné české divadlo? Současné české divadlo, to je taky hodně mnohovrstevná otázka. Ale to z té vrstvy chceš. A já myslím, že je na dobré cestě a že je velmi jako mnohotvárné a má široký záběr, což je dobře. To smysl té otázky krásně utek teda. Dobře. Byla hodně nekonkrétní, promiň. Ano, chápu. Teď jsme vedli takovou diskuzi o tom, jakým způsobem se vyvíjí české amatérské divadlo, protože i jako pořadatelé Jiráskova Hnova chceme reagovat na změny a procesy, které zkrátka mění s novými technologiemi, s sociálními sítěmi, které se prokreslují samozřejmě do dramaturgie, do vnímání diváků a tak dál, tak se nějakým způsobem vyvíjí české amatérské divadlo. Cítíš teda takovouhle progresi nebo jakýsi vývoj, který bychom mohli popsat ideálním způsobem v tom profesionálním divadle? Jakože se zaměřuje na tyhle ty moderní... Ne, vůbec, jako, jestli má nějaké tendence, jako, kterými se ubírá. Teď samozřejmě chápu, že jsou divadla, která jsou klasičtější, divadla, která jsou progresivnější. Ty máš svoji jasnou dramaturgickou linku, na co jezdíš, tak jestli tam jako cítíš nějakou progresi. To je vždycky taková zajímavá, sporná záležitost, jak třeba nějakou starší věc aktualizovat, aby byla ještě nosná. Ale Už promluvá dramaturg.
jestli ta aktualizace ale není třeba jako samoúčelná, že jo? Nebo jestli je to opravdu jako nosná věc. Já osobně třeba nemám rád, když je jako v té hře jako zbytečně třeba nějaký množství nějakých jako elektrospotřebičů, jo? Nebo něco, a přijde mi to tak jako rušivý spíš, ale i s tím vlastně narážím, že jako jiným lidem to nevadí, takže proč by ne? No. Nedostanu z tebe teda tu definici. Tak třeba se k tomu dostaneme nějak oklikou. Ty jsi začal hrát divadlo. Ano. Proč? Přišlo mi to, že to je způsob, jak se naučit víc vystupovat před lidmi. Ohledně pedagogické práce mi to přišlo jako přínosné. Dobře. Já jsem googlil jsem si, jaké předměty jsi například učil, pokud teda nelže internet, což se samozřejmě jako může lehce stát. Tak jsem narazil na předměty jako kultura řeči, rétorika. Tyhle předměty přišly až po tom, co jsi začal hrát, nebo už předtím, a tím pádem od nich vedla cesta k divadlu, k hraní divadlu? Ne, obráceně. To bylo až potom. Takže aby ses ověřil jako svoje, to, co učíš žáky, to, co přednášíš, tak jsi to chtěl jako ověřit v praxi. Ne, takhle. Já, protože jsem chodil do ochotnického divadla, tak jsem měl tyhle předměty. Takhle. Jo, takhle. Takže ruku v ruce. No, myslím, že na základě toho, že se o mě vědělo, že hraju v jesličkách, tak jsem dostal tyhle předměty. Tak, teď jsme zmínili tedy tvoji domovskou scénu, teda divadlo jesličky Josefa Teikla, tady v Hradci Králové, což ale není jediný soubor, se kterým, nebo aspoň v minulosti, se kterým jsi vystupoval. Je to ještě stále, v Děčíně ještě furt nějak jako existuje se souborem? Já jsem hrál v Rumburku jeden rok a pořád jsem tam jako navázaný na lidi, ale ne, že bych s nima vyloženě hrál. Jenom s jedním kamarádem děláme třeba soutěžní dialogy do pohárku. Teda pohárku SČD, jo, abychom to upřesnili. Pardon. Jasně, ne, to je v pořádku, to já to tak, já jsem tady od toho, abych to upřesnil. Čili domovská scéna jesličky. Ty jsi mi říkal, že momentálně nic nehraješ, nicméně zkoušíte novou věc. Co to je? Jmenuje se to Postižení, je to izraelská hra. Na autora se teď bohužel nevzpomenu, ale je to současná věc, kdy izraelská mafie chce pašovat drogy a využije k tomu vlastně amatérské divadlo, které tvoří postižení herci. Já jsem to minimálně čet. Teď, jak jsi to zmínil, tak já jsem to ale minimálně čet. Jsem možná dokonce viděl. Je to možné, ano. Pokus, to ono, to je, jasně. A tam je vlastně, ty obrazy se překrývají navzájem, že? Takže ano. Oni hrají Romea a Julii a je ta zamilovaná linka Romea a Julie, tak se prolíná se zamilovanou linkou v realitě. Že tam divadlo na divadle, abychom to teda, jasně. No jo, no tak to jsem, takže režíruje to Karel Pešek, též byl hostem Antre, takže kdybyste si chtěli jako něco o Karlovi zjistit nebo poslechnout si jeho vyprávění, tak máte možnost v našem archivu, dneska dokonce už i na Spotify, takže klidně jako zavítejte na Spotify. Karel, to ale je samozřejmě momentálně teda jako věc, kterou zkoušíte. Když se ohlédneš zpátky za tou řádkou her, kterou si odehrál, tak co ti na prvním místě jako vybaví jako zatím jako třeba v jesličkách největší zážitek? Divácký nebo herecký? Herecký teďka. Herecký, no a možná to, jak jsem u tebe hrál kurz negativního myšlení. No. Protože to byla vlastně zatím jediná hlavní role, kterou jsem měl. Dobře. A vím, že jsem ji původně nechtěl a vzal jsem ji, protože ji nechtěl vzít někdo jiný. A nakonec jsem byl za to velmi rád. Byla to jako zajímavá zkušenost. Nejenom proto, že to byla hlavní role, ale protože jsem seděl na tom vozíku a nemohl jsem hýbat nohama celou dobu, tak i to bylo docela
zvláštní a kladlo to docela nároky, které jsem do té doby nezažil na divadle. Jako i herecká vlastně, jako zkušenost, rozumím. Já teda, když se ohlédnu zpátky, tak je vlastně obdivuhodný, že jste kurz negativního myšlení odehráli, aniž byste jakkoliv spadli z těch ploši a nájezdů, které tam byly. No tak, jak si v prostředí amatérského divadla čerpáme z toho, co máme, a musíme se vejít do rozpočtu, že? Takže jo, děkuju, tak to je hezký. A já jsem trošku jako myslel, že řekneš to, co jsi vlastně prosazoval za ty roky, co se známe, teda řekněme 10 let se známe s Martinem, protože vlastně od počátku, dokonce jsi mi dal jednu PFku, nevím, jestli to pamatuješ, teda byl to pohled a z druhé strany bylo přání do nového roku a to byly příběhy obyčejného šílenství. Tak jsem jako čekal, že jako zmíníš tohleto, ale tak dobře, tak kurz negativního myšlení. No tak příběhy, tu PFku si nepamatuju teda. Ale ty příběhy se vlastně neúplně realizovaly kvůli covidu. A tam jsem měl vlastně poměrně malou tu roli, že jo. Ale Zelenku mám jako obecně rád, ale škoda, že se to prostě nedotáhlo úplně do konce. Jinak bych možná volil jinak, no. Já jsem shodou teďka jako psal o tom, že jsme konečně, doufejme, všichni překonali covidové roky, že se vrátili diváci, zaplať pánbů za to, a že i soubory se, myslím, nastartovaly znovu do činnosti, která jako fakt funguje. Konec konců i množství cen, které výchruči si letos pozbírali, to je téměř jako neuvěřitelný. No možná, jako, nevím, jestli v historii vůbec tolik cen jsme jako někde pozbírali. Čili, dobře, mluvíš o velikosti rolí. Já si pamatuju jednu tvojí, ale naprosto pro mě zásadní roli, která byla ve Vernovi Švábovi. Pornogeografie. To byla taky zajímavá věc. Z toho jazykového hlediska hlavně. Já mám, to víš, že jo, já mám hodně dobrou paměť na texty. Jako dost rychle se naučím celou tu hru z paměti i repliky všech ostatních. A ještě dlouho si je pamatuju, celý roky. Ale tohle prostě zmizelo. To bylo tak šílené. Jak to zmizelo? Pamatuju si pár věcí, ale jenom detaily. Prostě to bylo tak složitý po jazykové stránce, že jsem to nezvládl udržet v paměti. No přesto teda, tam si za mě teda jako zářil, jako hvězda jasná. Tak dík. Ne, že by to bylo jako jenom o tobě, ale ty jsi fakt byl takovým jako, ty jsi to hrnul, si myslím, jako i v pornogeografii. Zároveň si tam byl velmi cenný pro mě, teda v tom, že tam jsem pocítil, že o dramaturgii je víš zájem a máš k ní blízko, protože tam byly první tvoje všetečné otázky, poznámky, návrhy škrtů a podobně. Abys to vlastně dotáhnul, a to zcela, a proto jsem o tom mluvil, například v srpnu v Zemi Indiánů, což tam si podepsaný pod dramaturgii společně teda s Věrou Tauchmanovou. Jaká byla tohle práce pro tebe? Najednou podívat se, ještě navíc jako hrající člen souboru, na tu věc zvenku. No, trošku jako když něco a pro pročišťuješ nebo něco takového, no, jakože to upravuješ do nějaký podoby, která se furt drží té předlohy, ale zároveň z toho děláš něco vlastního. Což ta režisérní práce je asi potom dost podobná, že vlastně něco zůstává a něco je ten vlastní vklad. Tak možná takhle bych to nějak popsal. No to jo, takhle. Tak říká se, že režisér potřebuje ty druhé oči, teda že potřebuje toho dramaturga, aby mu ten text jednak pomohl připravit, aby se spolu o tom bavili, a ne potom s herci na jevišti, k čemu vlastně chtějí dojít, jak chtějí tu hru vést, jak mají dopadnout ty jednotlivé situace, jaká je psychologie postav. Ale zároveň vlastně během zkoušení ten dramaturg tam má tu naprosto zásadní roli v tom, že trošku hlídá toho režiséra a jeho šílené nápady,
i moje, v tom, co vlastně, jak tu věc buduje. Tak proto se ptám, ty jsi byl zároveň na jevišti a zároveň jsi byl tím hlídačem, tím psem, který tam jako stojí a hlídá. Tak bylo to jako v pohodě, jako neměl jsi s tím nějak jako... Tohle bylo asi v pohodě. Nevím, jestli by to tak bylo, i kdybych já zkoušel něco režírovat a zároveň bych v tom hrál, to by možná bylo horší, ale tohle mi přišlo, že je v pořádku. My jsme tedy v Srpnu zemi Indiánů neaktualizovali, jsme vycházeli z textu tak, jak je. Trpíš v divadle, nebo máš potřebu škrtat, dramaturg zasahovat do věci, do inscenace, kterou vidíš, a teď říkám v Hradci Králové, ale obecně jako na třeba profesionální scéně? Nebo vlastně klidně i u amatérů, to vyber si, o čem chceš mluvit spíš. Tak někdy ti přijde, že se dají věci jako proškrtat, že některé dialogy už jsou jako umorné, umorně dlouhé. Hodně jsem si toho všimnul právě, když jsem třeba viděl nějakou věc, kterou jsme právě dělali my, a my jsme ji proškrtali a pak jsem ji viděl jako neproškrtanou a říkal jsem si, že ty škrty byly vlastně velmi dobrý krok. A protože se třeba některé věci opakují, že jo, a nebo nejsou úplně nosné pro ten děj, že spíš jako retardujou ten děj, než ho, by ho posouvali, tak u toho si toho všímám hodně. Podle tvého soudu. Teď jsem jelikož se teďka na konci roku vracíme k Jiráskovu Hronovu, teda jeho 93. ročníku, a připravujeme, už je i rozpočet schválený, ten další ročník. Tak jsme se, nebo já jsem se vracel teďka v jednom z článků k zahajovacímu představení, což byla Lucerna Aloise Jiráska. Co jiného hrát na Hronově jako zahajovací představení, než teda hru Jiráska. Nepodaří se každý rok, každopádně. A teď, jak jsem si to jako zpětně vybavoval, tak jsem si našel k tomu i zpravodaje. A v nich psal Michal Zahálka, že v podstatě jsou hry od Aloise Jiráska, které se dají hrát i dneska. Dvě. A ten zbytek, že vlastně už je pouze literatura. Máš pocit, že to tak jako je obecný trend? Jakože i třeba současné věci, zmínili jsme Zelenku, že jeho věci zestárnou, že už jako budou pouze literaturou? Je to možné, protože jako spousta těch věcí od Zelenky mi přijde hodně zakotvená právě na konci těch devadesátek nebo na začátku třetího tisíciletí. Takže je možný, že to časem zestárne. Já tam cítím čím dál víc i takový téma jako těch stárnoucích čtyřicátníků, padesátníků, kteří nevědějí, co s krizí středního věku. Takže myslím, že se to stává jako dost často těm autorům, že se jako s jejich vlastním věkem posouvají ty témata a ta mladší generace už si najde něco vlastního zase. No. A na ně chodí furt ty samý lidi, jako já. Dobře, ale pak jsou ale tvůrci, jako je třeba zmiňovaný David Drábek, který si nakrásně vezme několik staletí starý text a naloží s ním podle svého trošku, ale aniž by úplně jako smazal tu základní nosnou kostru toho příběhu. Takže je možné. Jak by to vypadalo podle tebe, kdyby si David Drábek vzal takovou vojnárku třeba Jiráskovu? Já se přiznám, že já jsem vlastně nikdy neviděl žádnou hru od Jiráska. Ty jsi neviděl žádného Jiráska? Ne, nikdy. Ale četl jsi to aspoň? Vlastně ne, mě Jirásek nebaví. No, čím to je? Nevím, přečetl jsem Filozofskou historii, ta byla krátká. No, to je novelka, no jasně. No, takže to šlo. A mám možná někdy v plánu přečíst si ty husitský tlustoromány, ale prostě jako vodník, který říká Haničko, srdíčko, mě fakt nebaví. Jako, to je pohádka. No. A Vojnarka, se přiznám, ani moc nevím, o čem je. Takže to pro mě je už starý. Tak ale ono to, já teďka
nechci to ani parafrázovat, do toho se nepouštím, ale Vojnarka pro mě jako patří do takové jako skupiny věcí, jako je Mariša, jako je Rok na vsi, jako je Gazdina Roba, mm-hmm. že to vlastně jako vychází z toho vesnického románu, z toho realismu té vesnice a vztahů, které se tam prostě jako odehrávaly. Dneska je to všechno úplně jinak a proto možná, no a nebo možná právě proto je dobrý to hrát v tom originále, bez té aktualizace, abychom upozornili na to, kam jsme se posunuli, mm-hmm. protože je to dobrý kontrast vůči tomu, v čem dneska třeba žijeme. Ale tak dobře, tak když neznáš Vojnarku, tak použiju jiný příklad. Tak pojďme vzít třeba, já nevím, Domeček pro panenky. Mm-hmm. Tak ten podle mě se dá aktualizovat velmi dobře. Protože to postavení žen není pořád rovnocenný, že jo? Ve společnosti, takže myslím si, že tak se s tím i pracuje v současnosti, když se dělá, takže tam ten potenciál vidím pořád. Hmm. Dokážeš teďka třeba pozvat naše diváky a posluchače na Spotify na něco, co by tohle téma řešilo? Co jsi viděl v poslední době? Co se ještě hraje? Myslím si, že když vyjdu teda z toho, co jsme teď zmiňovali, tak její Pastorkyně v Klicperáku je moc dobrá. Myslím si, že to je přesně ten přístup, kdy člověk z toho vytáhne to důležité. A zároveň to pořád, je to modernizované, ale pořád jsou v tom určité jako prvky toho venkova nebo toho folkloru, které k tomu dodávají jako, tak, jako určitý ukotvení dobový. A zároveň v tom zůstává pořád to téma důležité. Tak tam je zajímavý jako to srovnání s její Pastorkyňou předešlou v Klicperáku, což bychom možná mohli zmínit. Já jsem ji neviděl. Ale mohli bychom zmínit, dobře, že Pavla Tomicová si vlastně jako změnila role, že teďka hraje kostelničku. Mhm. A zároveň, a to jsem vlastně četl možná v Divadelních novinách nebo v Mladé frontě, nevím, kdy recenzent zmiňoval, že její Pastorkyně aktuálně hraná, což je premiéra letošní. Možná už loni v zimě, ale možná letošní. Já myslím, že letošní dokonce. Že tím, že ji režírovala ženská ještě navíc, tak vlastně otvírá mnohem víc tu ženskou otázku, mnohem víc témata, která by třeba chlap, dramaturg nebo režisér jako přehlédl nebo opomněl nebo jen tak vzal, jako že to patří do reálí. Zajímavý, že v tom 19. století byly dost často ženské postavy, ale autoři byli muži. Hmm. A když i v románech, že jo, třeba Tolstý nebo tak. Z čehož implikuješ, co? Je tam jako něco, k čemu jako to má? Ne, že i vlastně ti mužští autoři tak ukazovali na postavení těch ženských postav. Ale chápu, že třeba ta režisérka to potom může ještě víc podtrhnout nebo zvýraznit ještě něco dalšího. Určitě. Dobrá, tak co bys si chtěla zahrát? Máš jako, teď nemyslím figuru nebo konkrétní divadelní hru, ale něco, co by tě bavilo dělat na jevišti? Téma, nevím, situaci, příběh? No, chtěl bych si zkusit po delší době nějakou vážnou hru hodně, protože Karel Pešek, u kterého teď jsem, tak si vybírá dost komediální věci, což je fajn, jako jsou to poměrně neotřelý věci, ale už mi to trošku chybí, ta vážnější linka, no. Že přesto jako většina diváků říká, trápíme se ve vlastních životech, my se chceme bavit. Chceš to bude mít publikum? Vždycky to má nějaké publikum. Určitě tak. U amatérů nejde úplně o to, abychom naplnili 15x, 20x, 100x tu kasu. U těch profíků je to přece jenom komplikovanější, že? Mm-hmm. No tak může to pomoct vypořádat se s těmi vážnými věcmi ve vlastním životě, si myslím. To je to, co se nazývalo tou katarzí, že uvolníš to vnitřní napětí. A hodně divadel to dělá tak, že hraje spoustu těch povrchních řachant, že aby si vydělalo peníze a pak mohlo udělat jednu vážnou věc tak, jak chce. Možná, když to vezmu za mě jako dramaturga toho, co
má naplnit sál v České Třebové v mém rodném městě, tak já to dělám spíš jako naopak, no, jakože musím lehce dávkovat vážné věci, abych toho diváka úplně neodradil teda. Dej, tak jsem to vlastně myslel trošku, jakože těch humornějších věcí je víc a pak jednou za čas si člověk udělá tu vážnou věc tak, jak chce. No, já jsem ale pochopil tak, jakože vlastně oni chtějí dělat jako vážné věci, ale dělají ty vtipné věci kvůli kase. Mhm. Když to já to jako říkám naopak, že vlastně já vím, že na té kase jako uspějou u těch diváků ty veselý věci a musím velmi po špetkách dávkovat něco jiného, aby mě nezmizeli. Mm-hmm. Víš, že tam jako jsem to jako myslel tak, že tam je opačný princip toho, co vlastně jako chceme dělat. Dobře, byli jsme v Klicperáku, když se podíváš po vlastech českých, moravských a slezských samozřejmě. Máš nějaké další oblíbené divadlo, tak jako Klicperák? Já mám rád Drak. Mám rád Mladou Boleslav. Vždycky se těším, když přijede Bezruč z Ostravy. Mám speciální vztah k Ústí nad Labem, protože to je vlastně blízko Děčína a mají celkem originální linku vlastně tvorby. Hmm. Mám rád Hadivadlo a Husu na provázku. To no, krásný, podepíšu téměř v plném rozsahu. A pak mám ještě určitý vztah ke Zlínu, protože Petr Michálek byl můj učitel tvůrčího psaní v Děčíně. On už tam není. On teďka momentálně si odskočil rektora na jamu, že? Takže... to nevím teda, no, ale... No, je skutečně už, ale už před rokem třeba. Ale přes něj jsem měl teda jako i, že jsem sledoval, co ten Zlín hraje, viděl jsem tamní žítkovský bohyně a tak. Teď jsem viděl, ano. No, mě zaujala teďka v tom výčtu, který zdal ta Mladá Boleslav. Protože, a to je moje velká chyba, za to se já kaju, já jsem vlastně Mladou Boleslav objevil až letos. Mm-hmm. Je to hloupý, že to takhle říkám, ale tím, že teda pro mě to je odevšad vlastně daleko, ať se vyskytnu kdekoliv, krom Prahy, z Prahy asi v pohodě, tak pro mě to je vlastně jako nové divadlo, s kterým mě ale hrozně učarovalo, nejenom architekturou té secesní budovy, ale i tím, co tam dělají, jako do čeho se pouští. Shodou náhod, my vysíláme teďka nevím, která kamera běží, detail běží, my vysíláme ve středu, ve čtvrtek ráno, to znamená hnedka, jako až se vyspinkáme, tak jedu na premiéru do Mladé, na veřejnou generálku do Mladé Boleslavy, dělají dokonalou svatbu, ale je potřeba jako dát do toho kontextu, protože naposledy jsem viděl Královu řeč, my jsme jako premiéru poslední, teď jsem doháněl ty věci, viděl jsem Rok na vsi, zase jsme u toho venkovského realismu, viděl jsem Adinu Mandlovou, viděl jsi Adinu? Ne, ale vím, že se hraje. No to je ale pecka. Ona je z Mladý Boleslavy právě, šel jsem kolem domu, kde bydlela, takže chápu, že si to vybrali a je... Jako chtěl bych to taky vidět. Ne, můžu tě pohledat Třebová, že jo? A co teď mě zabijí? No to mělo Dernieru, mimochodem asi točíme v úterý, tak Dernieru to mělo včera, nebo možná předevčírky, nevím. Nebo o víkendu teda. Ale tak to už neuvidím, to jsem neviděl. To byla úžasná věc. V čem? Tak nevím, jestli to naši diváci viděli, tak pojď se o tom rozpovídat. No trošku bych to přirovnal k tomu kurzu negativního myšlení, kdy hlavní herec je neustále na vozíku, má pokřivené ruce a i obličej a drží to úplně celou dobu. Že má i deformovaný hlas, všechno a vydrží v tom po celou hru a je permanentně na scéně téměř. Což ale vedeš teda k tomu, že obdivuje herecký výkon představitele. Ale i to téma bylo zajímavé, protože to byly různý tabuizované věci jako eutanázie nebo sexuální asistence pro lidi s postižením a tak. Kvůli třeba těm rukům, že si nedosáhnou na genitálie a tak. Takže vlastně jsou sexuálně deprimovaný a tak. No já jsem viděl fotky z Derniéry, bylo plno, byl potlesk ve stoje, takže evidentně to rezonovalo.
Pokud mám správnou informaci od paní ředitelky, tak ta věc skončila jenom proto, že jim skončila práva a už nebylo možné je prodloužit. Jinak by zřejmě jako na repertoáru tahle věc zůstala. A viděl jsem od Boleslavy jako víc věcí. A všechny byly vynikající. Nespomínám si na nic, co by se mi tam nelíbilo. Když ještě jako se vrátím k tomu, co se odehrál, tak teď jsem, protože jsem si právě teď vzpomněl na další z těch jako výjimečných rolí, kde jste nebyl na vozíku. Výjimečně? Na druhou stranu lehce deformovaný si vlastně byl. To byl poručík Syny Šmóru. Mhm. Ale to byla malá role. Není malých rolí. Co McDonagh? Protože s ním se roztrhl pytel. Mm-hmm. Já nevím, jestli i v Malé Boleslavi se hraje něco od McDonagha. To nevím. Nicméně jako obecně za to v Čechách jedeme momentálně, myslím, nebo už několik let na vlně jeho her. Tak jak ty ho vnímáš? No. Konec konců i Klicperák, že jo? Měl Katy. A měl i Mrzáka Nišmenského. A naposledy to byly Kati. Já jsem ho viděl poprvé už na střední v rámci toho Mladého diváka. Vlastně jsme jeli do divadla v Caletné a tam se hrál Mrzák a vím, že mě to taky tenkrát dost zaujalo. Děkuju. A pak právě jsem to viděl tady a zároveň jsem viděl poručíka na Hronově a viděl jsem od skvělýho souboru ze Slovenska, který byl tenkrát... Slovenska nebo Slovenska? Slovenska. Slovenska. Který byl tenkrát amatérský, teď už jsou profesionální, snad z Liptovského Mikuláše, Gaspar Ego se jmenujou, tak tam hráli o dvou bratrech, kteří se vlastně nesnáší a furt se perou. Osiřelý západ. Jasně. No, tak to byla taky vynikající věc a přesto jsem se tam s nima jako nějak seznámil a doteďka jsem s nimi v kontaktu částečně. Takže to byla taky výborná věc a nedávno jsem viděl film Ty víly z Inisherinu, taky od McDonagha právě. No, a ty jeho témata se furt tak jako variujou, ale furt jsou zajímavý. Vždycky je tam něco zajímavého dalšího nebo nosného a přijde mi, že má pořád co říct. Tak to já si myslím určitě. Spíš mě jako bavím. Zaujala mě ta vlna jako obliby, že teď se fakt jako roztrhnul pytel, víš, tak jsem to jako myslel, že to je najednou, kdo nedělá aspoň jednu věc z kterékoliv trilogie, tak jako kdyby nebyl. No, protože možná je to Čechům blízký takový tou groteskností nebo propojení té brutality s humorem, jako, že... Jako lidi tady milují Pulp Fiction, tak mají rádi i tohle. Když já si nebudu s tebou polemizovat, ale já si myslím, že tam jako úplně v první řadě jako ta obliba, že není dána tím násilím. Jako spíš tím vyloučením, jako spíš tím vytržením. Víš, že máme jako i národní hrdiny, máme vždycky jako spojené jako s něčím jako odtrženým od toho zbytku, od toho mainstreamu, od toho jako celku, od té většiny. Možná právě proto jsou to ti hrdinové, kteří teda jako dávají zpětnou vazbu nebo nastavují zrcadlo té většině. Ty jsi zmínil Slováky, máš jako větší přehled o slovenském divadle? Je třeba v kontextu s tím českým jako srovnatelný? Úplně tolik nemám přehled. Ale tohle konkrétní třeba, tak vždycky, když se dozvím, co dělají, tak je to velmi zajímavý výběr neotřely. A zároveň od toho jsem vlastně trošku utek. Zmínil jsi Hronov, že jsi tam viděl spoustu věcí. My jsme spolu absolvovali i několik jiných přehlídek, teda těch postupových přehlídek. Co ty si myslíš o tom celém systému soutěžení v divadle? S kamarádem vždycky říkáme, že je to zajímavá etnografická zkušenost. Pojď mi to rozvíst. Etnografická v čem? Je to zajímavý skanzen, který mi přijde hodně ukotvený někde v normalizaci a spousta těch lidí se považuje za důležitější, než jsou. Nebo se tak minimálně tvářejí. Je kolem toho spousta zvláštních porod, byrokracie a vlastně se to týká něčeho
co by mělo být volnočasová aktivita nebo něco pro radost, že jo. Hmm. Ale pamatuju si v Děčíně, nebudu jmenovat, ale paní, která patřila k těm nejstarším v souboru, tak na každý valný hromadě četla statistiky všech peněz, co se vydali, přijali, věkový průměr souboru, kdo umřel ten rok, a četla to hodinu v kuse a divila se, že lidi začínají mumlat v sále, a tak jakože prostě ohromnej byrokratický aparát, který jede se trvačností desítky let. Přijde mi, že se to z toho jako pořád nevymanilo. Já ti asi rozumím. Myslel jsem, když říkáš etnografický, že to směřuje k tomu, že jsou jako rozdíly jako v tom, kde, co se děje. Tak to ne, tak jste nemyslel. Až tak jsem to nemyslel, ale myslel jsem to třeba tak, že my jsme jednou vyhráli soutěž v těch dialozích, když jsme se účastnili poprvé, což jsme vůbec jako nečekali, a jeli jsme na to národní kolo s tím, že teda uvidíme, co to bude. A bylo prostě zajímavé třeba, že lidi tam o sobě jako říkají poměrně ošklivé věci, některý navzájem, nebo jsou naštvaný, když vyhraje někdo jiný. A my jsme se to prostě jeli jako užít, že jo, a uvidíme, co to bude. A byla tam taková zvláštní jako řevnivost a soutěživost, která prostě mi přijde jako zbytečná nebo hloupá. Já ti rozumím, na druhou stranu já zase teda říkám, abych oponoval, ale ten můj pohled na věc, abych řekl, že soubor, který to chce dělat jako volnočasovou aktivitu pro svoji radost a zábavu, nemusí na postupové přehlídky jezdit. Mm-hmm. Dostane zpětnou vazbu od svých diváků, buď dobrou nebo špatnou, možná tam bude někdo, kdo bude jim chtít jako jim dát drsnější zpětnou vazbu, třeba. Ale nepotřebuju postupovat ten systém, protože myslím, že tam je ten další stupeň, nebo další vedlejší stupeň, paralelní cesta toho, že právě jako jedeš s tím jako poměřit tu svoji inscenaci, ten svůj výtvor s někým dalším, a že vlastně jako očekáváš tu zpětnou vazbu. Na krásně jako logicky spojenou s tím aparátem, který zatím stojí, protože někdo to musí financovat, tím pádem jako to jako od zvrchu vlastně padá jako dolů, a bez toho se asi neobejdeme. No. Mm-hmm. Já myslím jenom, jako myslel jsem to tak, že by to člověk neměl brát třeba až tak jako stresující záležitost, protože ve výsledku opravdu jako o nic nejde. I to poměřování, že by mělo být součástí vlastně té zábavy, když to tak řeknu. Ale často se mi přijde třeba, že i ti porodci jsou vlastně dříve narození, řekněme. A témata, kterou chtějí hrát třeba ty 15-letý lidi, tak jim nic neříkají. A dost často se setkávám i s tím, že to porovnávají s verzemi téže hry, když je to nějaká klasika, kterou viděli v roce 73 v Kotěhůlkách, a prostě ta je pro ně na piedestalu, a cokoliv je jiný, tak už je vlastně špatný, a proto tomu dají horší hodnocení. A tohle je to uvíznutí v té minulosti, co jsem asi chtěl říct. Já ti zase rozumím, a přesto znovu musím oponovat. Mě to nevadí. Že si myslím, že se snažíme napříč republikou na každé krajské postupové přehlídce sestavovat ty poroty tak, aby to nebylo o sepsutí, ale aby to bylo o konstruktivní zpětné vazbě, která má souboru pomoct se třeba na věc podívat jiným způsobem. Mm-hmm. Tím jako nechci říct, že ani ten lektorský sbor nebo ta porota, myslím, nechci říct, stalo to za prd. Chci jenom říct, váš způsob, kterým jste uchopili to téma, ten text, se z našeho pohledu zdá být třeba překonaný, to se hrálo v roce 71 třeba, anebo naopak, posunuli jste moc jinam, než, a vlastně jste zapomněli na to, od čeho to jako vzniká, všechno může být. Ale že fakt jako věřím v upřímnou snahu každého organizátora postupové přehlídky sestavit ten lektorský sbor jako pomocnou ruku, jako vademekum pro soubor, aby se mohl někam dál posouvat.
Dobře, tak nás tlačí čas už, Martin. Dobře. Je to standardní situace, že samozřejmě zase jako bojuju s časem. Máme takový kvíz tady v antré. Mm-hmm. Dáme se našich hostů, který termín preferují. Jestli amatérské nebo ochotnické divadlo. V tomhle budu asi dost ovlivněný tebou. Řekni svůj názor. Já jsem v tom nedělal rozdíl. Nedělali minulý čas, teď ho děláš? Pod tvým vlivem, tak když to divadlo vzniká pod tou Zuškou, tak většinou volím ten termín amatérský. Ano. A pro jiné soubory? A když znám lidi, co fungují jako spolek, kde platí nějaký členský příspěvky a tak ti o sobě mluví jako o ochotnících dost často. Tak teď si zas mi uhýbáš, oni o sobě mluví jako o ochotnících mm-hmm. dost často. Tak a teď se tam na ten tvůj názor teda, jestli, tak to rozlišuješ to, jako že máš dvě kategorie, jako ne, ani ne. Ochotníky. Ne, tak kdybys měl mluvit o spolku Triarius České Třebové, tak řekneš, že to je amatérský nebo ochotnický soubor. Amatérský, protože se to týká tebe. Kdybys měl mluvit o souboru, nevím, z Červeného Kostelce, ano, třeba. Tak by mi to bylo jedno. Asi co by mě první napadlo. Dobře, tak děkuju. Tahle ten kvíz, tahle ta naše jako otázka, ta, až někdo vyhodnotí, já si tu práci dám, dáme tomu ještě třeba 150 dílů a pak udělám jako sumář odpovědí a zkusím z toho najít nějaké východisko, ale zatím je to, myslím, jako velmi vyrovnané, jako 50-50, anebo nerozhodné. Uvidíme, jak to dopadne. Martine, moc děkuji, že jsi přišel do našeho antre. Vám přeju, abyste v tom schonu před Vánoci našli čas koupit dobré vánoční dárky. Martin zmínil v úvodu knihy, každopádně jako dobrý vánoční dárek. Ale klidně kupujte lístky do divadla. To se prostě neztratí. Uděláte radost, obohatíte sebe i obdarované. To je prostě jako fajn dárek. Přeju vám, abychom se potkali i v novém roce u našeho streamu Antré, na kterým převzali záštitu dva hejtmané. Hejtman Pardubického kraje Martin Netolický a hejtman Královéhradeckého kraje Martin Červíček, kterým děkujeme. Vy nám dejte odběr, like a zvoneček, aby vám žádné antré neuteklo. A případně si nás, pokud nemáte čas se koukat i na monitor nebo obrazovku, tabletu či telefonu, tak si nás normálně pusťte do uší na našem Spotify kanálu a jen si poslouchejte. Díky a hezké Vánoce.